Připoj se k armádám bájných stvoření a ras. Rozděl si své království a jednou provždy sjednoť hrdiny světa Ashen. Might and Magic Hero 7 právě v prodeji. Ahoj a vítejte na Zoomon. Zdá se mi to, a nebo je tu opravdu soutěž? Ano, nezdá se mi to. Ve spolupráci s Playmanem jsme pro vás uspořádali soutěž o Heroes of Might and Magic 7 a k tomu ještě o předobjednávkové bonusy. Nicméně pojďme se tedy podívat na základní set 4 věcí, který vyhrají oba vítězové. Jako první věc v tomto setu se nachází samozřejmě samotná hra Heroes of Might and Magic 7. Jako další věc tu máme zápisník, například pro vaše samotné zápisky z hry. Jako třetí věc tu máme tento nádherný Heroes of Might and Magic plakát, který na vaší zdi bude jednoznačně dominantou. A jako poslední věc tohoto setu tu máme toto bílé tričko s nádherným černým potiskem vpředu a s nápisem Heroes of Might and Magic 7 vzadu. Pozor, to ještě není konec. Pokud jste dobře poslouchali, říkali jsem oba výherci. Ano, výherci budou dva. A každý z nich dostane ještě jeden bonus. Pojďme se tedy podívat, co si budou moci navzájem závidět. A cože budou tedy ty bonusy? Jeden z výherců bude moci vyhrát tuto nádhernou tašku Heroes of Might and Magic 7, do které si bude moci dát. No, to napište sami. Další z výherců vyhraje tento nádherný kovový flash disk ve tvaru meče o kapacitě 4 GB. Je to prostě topovka. No a to by bylo všechno. Soutěž potrvá od středy 7. října do následující středy 14. října 2015. A mně nezbývá nic jiného, než poděkovat Playmanovi, že nám věnoval tyto produkty do soutěže, poděkovat vám všem za zhlédnutí tohoto videa a samozřejmě také popřát vám co nejvíce štěstí v této soutěži. Já bych se tedy s vámi rozloučil, no a my se opět uvidíme brzy u dalšího videa. Mějte se pěkně a čau.